víte, kdo je to loupežník? A víte, jak se třeba liší zloděj od loupežníka? Zloděj krade tajně. A jak krade loupežník? No, loupežník, ten si na někoho počká, přepadne ho a před jeho očima ho okrade a ještě se mu přitom snaží nahnat strach. No a o takových loupežnících bude ta naše pohádka dneska. Ale ta pohádka, ta nás přivede do jiného světa, a sice do světa peněz. To je svět vám náramně tajemný. A kdo se v něm nevyzná, tak v něm zavloudí jako v černém lese. Aničko, jdu do města koupit jídlo, pití, ať máme co k živobytí. Řekni ještě, co je třeba koupit kromě mléka, chleba. No, tatínku, kup hlávku zelí pro kozlíka, moc mu chutná, když ho žvíká. Kousek masa pro kocoura, vlažně pak očky mžourá. Kohoutovi přines zrní, ať nehledá jídlo v trní. Trochu šrotu pro kačera, poslední už dojet včera. A co tobě koupit mám, s čím ti radost udělám? Jen nenos domů žádné krámy, co jdou o nich velké fámy. A nenaleď obchodníkům, jejich vychytralým trikům. Dělají si legraci z těch, co u nich utrácí. Opravdu, tatínku, zvláště na prodejce si pozor dej. Do autobusu s nimi nesedej a na výlety neodjížděj. Kupuj, kupuj, ber jen ber, penízky nám za to dej. Kupuj, kupuj, ber jen ber, penízky nám za to dej. Potřebuji jen pár věcí, nechte těch zbytečných řečí. Nákupy jsou výhodné, využij dnešního dne. Zázračný krém, určitě si ho hned vem. Když jich vezmeš opět víc, dostaneš jeden navíc. Kačer šrot dnes potřebuje, jen kopřivy už dibuje. Kup šampon na husté vlasy, kačer dospěje do velké krásy. Každý lékař praví, bez této biolampy nedbáš o své zdraví. A tady hrnce, matrace, vysavač a zubní kleště. Co ti máme prodat ještě? Jde mi z toho hlava kolem, s tím se budu vláčet polem. Ale ne, s celým tímto luxusem odvezem tě autobus. Já si to ale koupit nemůžu, na to nemám peněz dost. Ale to je maličkost, nekoukej na řady pověr, vem spotřebitelský úvěr. Představím ti americkou hypotéku. Já jsem paní hypotéka, se mnou čas rychle odtéká, se mnou můžeš mít všechno, nečekat, až budeš kmet. Malá půjčka to teď spraví, nedostatek se napraví. Jen aby bylo učiněno právu zadost. Zapomněl jsem ti říct v tom kalupu, když nesplatíš včas, přijdeš o vše, i o svou chalupu.